Protože já bych chtěla svému muži, který dosáhnul takové kulaté narozeniny a chtěli strávit v kruhu nejmilejších přátel, tak bych mu chtěla popřát všechno nejlepší, prostě tu neutuchající energii, kterou má a ještě hodně dalších let, aby tady s námi byl a aby tady s námi ještě sdílel dobré i zlé. A ještě bych si přála, aby měl trochu více času pro rodinu, a to já bych už mu zorganizovala, jak to využít. Promiňte, že jsem se k vám točila zády, ale příště, možná, že jsem se zanulečí tady. Takže ještě jednou o všechno nejlepší a nějakou skleničku musím udělat. Náledí, hodně náledí ještě. Takže já se cítím s tebou, že jo. Děkuju svojí milovaný ženě za přání. Až budou příští kulatěže, tak si teprve připravíme možná to, ale bylo to od srdce, takže děkuju a na zdraví tvoje a ať se ještě jednou vystupuji. Takže přátelé, já vás tady všechny vítám, děkuji, že jste přijali naše pozvání, nebo naše pozvání, ano, a doufám, že se vám ta plata vydaří, doufám, že se vám tady bude líbit, že budete spokojení, asi za hodinku bude malý občerstvení a je to zorganizovaný tak, že se najedeme na Štěchovice, až utečou 3 hodiny, tak to otočí, aby zase to stihla zpátky, nebo takhle nějak podobně. Jinak
co kdo má chuť, co kdo na co má chuť. Vidím tady u barů, teda pokud to tady mají samozřejmě. Vystupovat to nemůže. Takže prosím vás, cokoliv, co chcete a jsem moc rád, že jste jako mohli setkat a vás tady můžete. Na vaše zdraví. Na vaše Jirko, musíš nás obejít a se všema si fotknout, teda já to tak vidím, já ti budu nosit skleničky. My máme dukárku doma. No dobře, já to obejdu, čiknu si, to mě nenapadlo, teda to za to. Já ti budu nosit skleničky. Ne, vidím, že režie je jasná. Já to akceptuju, ale vždycky si jenom líznu, protože to, než bych to obešel všechno a říkal si každý pořádně, jak bych pak nevěděl.